dne může učitel jako prevenci vyhoření zařazovat krátké pauzy. Krátká pauza, kdy se vědomě na chvilinku zastaví, nadechne se, uvolní napětí, které má v těle. Možná se pořádně napije, uspokojí základní biologické potřeby. I to někdy se děje, že učitelé nemají čas si zajít na záchod. Takže takové krátké vědomé pauzy, kdy se prodýchá, možná i si uvědomí, za co je vděčný, co se v ten den podařilo, protože často zaměřujeme pozornost jenom na to negativní. Ráda při své práci zařazuju praktické nástroje, ať už z pozitivní psychologie, coachingu, nebo třeba zrovna myšlenkové mapy. Mám ráda praktické rady, doporučení, které můžou ihned aplikovat, které rozvíjí jejich emoční pohodu, jejich odolnost, ale zároveň mají dobrý vliv i na žáky a rozvíjí například i kreativitu, tvořivost, která si myslím, že je důležitá v této době. Účastníci na mých kurzech získají zejména konkrétní techniky a doporučení, ale mimo to myslím si, že klíčové je taky inspiraci. Inspiraci a motivaci k nějaké změně, možná k tomu, aby učili s větší lehkostí a já věřím tomu, že si odnesou i pozitivní energii.